moc. Ale Petr Bartoš, 10krát mistr republiky. Dohromady a to vůbec sezóně 2008 a 2011 mistr Evropy. A Petr má v mistrovství světa mistrovek v roce 2012 7. místo. V roce 2013 to bylo 8. místo. A teď tady mám takovou kartičku, a to je citát vyloženě Petra, který mě psal: vážím si úspěchu, že jsem letos dal Novaka v Žamberku bez páru. Petr Bartoš. Petr, prosím tě, jaká byla spokojenost s letošním modelem KTM 3PADE? Bylo to dobrý, já jsem trošku strach ze startu, že to nebude stačit, ale pár hološů jsem tam měl, buď já, nebo Franta Smola, který tak jel na 350. A pak za jízdy mě ta motorka vyhovovala, je to lehčí do ruky a prostě mě to vyhovovalo a jede se mi na ní moc hezky. Takže další model, další otázka. Jaký stroj na sezónu 2015? Zase jsem si vybral určitě 350. Jak říkám, dobře se ovládá ta motorka. Jede se na něj na 250, což mi vyhovuje, trošku se to točí a to já dělám rád. No a teď tady je otázka. Já vím, že došlo k velkým změnám u vás v týmu Orion RS Petrol. Peťo, co ty děje v Orion RS Petrol? Tak rozloučili jsme se s Frantou Smolou, který přestoupil do jiného týmu. Tady blíž vám, do Holic. Ano. Ale po vlastně manažer Petr Kovář, který s mým manažerem Bošem Stryčkem se dohodli, že vezmou mladýho nadějního jezdce Jonáše Nevěda. A je to jistý z té věci, že on má dobrý starty, chce, abych mu i tak trošku pomáhal, pojede se mnou mistrovství Evropy a jsem rád, že jako týmově pojedeme takovýhle závody. Takže Jonáš Nevěd, nový člen týmu Orion RS Petrol. A Petr, ještě tam máte někoho ve veteránech? Ve veteránech máme, to hlavně Luboš by mě teda vyrazit, jo? No, tak už jsme to viděli. Samozřejmě tam máme novopečenýho tatínka Tomáše Ožinílka. Který se týká asi kojíky někde. Takže Petr, jaká je priorita příští sezóny? Kromě Nova Cupu, kde budeš v každé volné chvilce? Tak, no já hlavně v každé volné chvilce se snažím udělat ještě kuka, jo, mezi tím. To bude nemrdu. Ale možná už jsem mrtvej, zatím to nejde. Jo, ale jako tak i výhoda, že už tady od sponzora od Luboše Stryčka Amálka už má Yamašku, PVčko. Ta, ona to chudák ještě neví, protože kdyby to věděla, tak nedělám nic jiného, když s ním budu chodit jezdit. Takže to zda nepozdrobeče. Ale priorita bude určitě, pojedeme celý mistrovství republiky, to je hlavní. A já budu jezdit společně s Janášem mistrovství Evropy, třídu Open. Teď mám další otázku. Národní lodišku. Takhle, já jsem byl hrozně rád, že jsem se na ty závody mohl podívat a vlastně být přímo v tom dění. Vlastně měl jsem tu možnost díky Lubošovi chodit i na ty tiskovky, že se mi teda moc nerozuměl, ale bylo to takový opravdu pěkný. Vyfotil jsem se s nějakýma pilotama, což byla pro mě čest, ale vůbec ty závody. Je to to nejvíc, co může být. A prostě všechno tam funguje tak, jak má. Samozřejmě jsou tam státy, které by tam možná neměly co dělat, ale zároveň tam je opravdu, ta dvacítka je tak hrozně rychlá, že prostě není jednoduchý se dostat do toho závodu. Takže jenom, kolik byla cesta do Kedumu a zpátky? Pro mě to hlavně bylo dost náročné, já jsem byl s Lubošem, a ono se mi dost špatně spalo na spolujezdce, jako já ho řídil. Kud mě chtěl poučit ten obytňáček, já bych ji to zničil, takže jsem
Je to jako uteklo ta cesta, ale jinak to bylo asi 16. Občas byla ta cesta jako horší, občas jsme se ztratili jako i v koloně, že najednou ten náš člen s náma jel úplně jinudy, ale na trati jsme se potkali, tak dobrý. Ale ta cesta je taková umorná, no. To je na to, že pak vlastně ještě jsme dostali pokutu, jsme nějak šetřili tou krabičkou Franka. To si pak doplatili nějak. Takže 3000 km národy. Takhle to bylo. A prosím tě, Peťo, ještě tady, jak je tam byl povrch v tom na Lobišku? Tak jako Češi umí perfektně na písku, takže tam jsme byli jak doma. Já jsem zrovna Lobošovi říkal, říkám, tyjo, víš, že jsem docela rád, že nemusím závodit, protože když jsem viděl ty kole, takže ne, opravdu to bylo těžký, a hlavně kdo se na to asi díval na netu nebo v televizi, opravdu mistři tam padali tím, že jim to zavalo nohy, a takže pro nás to bylo opravdu hodně těžký a teda opravdu klobouk dolů jsem přišel s Mexem před Martinem Michem, co ten tam předvede, to bylo neskutečný, jo. Opravdu tam bylo vidět, že tam mezi ně patří, ale bohužel to byl jediný, který mezi tam patří. To je právě ta další otázka, jaký byly šance našeho týmu ve složení Michek Smolák, vaši továrku. Martin tak mezi patřil, jak tomu? Martin, nemám k tomu co dodat, to bylo prostě výkon profesionála. Vystartuje, nebojí se toho, jde do toho chumlu, i během jízdy upad, zvedne toho, jde znova do toho, tak jak to máme. On prostě, vaší kovář, mladý kluk, nemá ty zkušenosti, bojoval, ale prostě kluci měli trošku smůlu, že padali. Což padalo víc lidí, ale říkám, ta tady byla opravdu hodně těžká. To, co předvedli, nemůžeme brát jako ostudu, ale hold do té 20 se nedostali a těch 20 týmů, co se tam dostalo, byly trošičku teda jinde než. Že, když to řeknu, jeden jezdec týmu to neutáhne. Takže já jsem si furt myslel, když Martin dal tu rozjíčku vepředu hodně, že to vyjde, ale nevyšlo. Já si Peťo, moc krát díky, ale tady na tebe mám ještě jednu speciální otázku. Tady je Leoš Frigejs, který jede u mě seriálu, určil letu druhé, má na tebe jednu speciálku. Čau, já bych se tě chtěl zeptat, jak dopad Žery. Tyjo, Žery? No asi moc lidí nezná to mýho Žerika, jo? Jo, zná. On je takový hodný přátelský písek. On nám ochrnul. Kde bylo u karavanu Petra Bartoše, tak pěkně přátelský. No tak se k tomu karavanu ani nedostane, bohužel. To zase musím zamykat, to je výhoda. Ne, on nám ochrnul chudák, ale... Tak ty doktoři jsou dobrý, ono to jako stojí dost peněz, ve finále mám ani nezavolit, co mu je. Já mám doma lékárnici, to je výhoda, ale takže jsme mu něco dali, když mě něco bolí na závodech, já už se spíš na těch práškách závodím. On se z toho taky dostal. Sice jsem dneska kvůli tomu musel jsem jet obytným autem, aby byl v teple, ale pohoda, takže za to jsme opravdu rádi. Vždycky si říkám, a to zdraví je nejdůležitější. I u těch, já to říkám, on je náš člen rodiny a je to spíš trestný. Startovní číslo 77, Viktor Prajda. Startovní číslo 77, Viktor Prajda. Na druhém místě v kategorii 50 kubíků je startovní číslo 25, je Racing Team z Prahy. Získal 674 bodů. Startovní číslo 25, Toni Kavář. No a ten nejrychlejší v 50. byl Matěj Stuhepa. Tak to číslo 15, byl nejrychlejší v státě 50. 649 bodů. Matěj Stuhepa, Stuhepa a Stuhepa. Měrna. 65. Na třetí místě startovní číslo 94. Adam Titka, Jiří Šůl, Česká Slováka, Sláka, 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 Sláka,
Delikáta 65, 560 metrů, Jožin Štát. No a ten nejvyšší 65, startovní číslo 4, 584 metrů, offroad, jase, nová paka, KTM 65. Jarda Bobršál. Na třetí místě startovní číslo 44 Michal Kubánek. Starší ročí, vyčítala taky a získal 500 eurů. Na druhém místě Patrik Jonáš, startovní číslo 31, Roma Pročovská Horda a získal 546 korun. Na první místě startovní číslo 20. Autorozumy CZ, Dolomina, na pozici Yamaha 85, Jirka Mergan. Startovní číslo 42, Martin Havík. Na druhém místě startovní číslo 84, Juk na to vlastní, když se ten rozhodl, státem je pane Leoš Vyskej. A ten největější je spolence, kde hodně je pane, startovní číslo 47, se je skruní, Martin Žídej. Na třetím místě výběrný synchrof, pláštěle z Lovnicí, Yamaha 4-pane, startovní číslo 749, Tomáš Hobl. Na druhém místě, na Suzuki 4-pane, startovní číslo 28, SMX Racing. Ten nejrychlejší je Honza Rieder! Kategorie 27 až 34 let. Na třetím místě Edison Čeplák, jen KPSO, Jirka Rejta. Na druhém místě Honzato Pressing Team Česká Serová, Suzuki 2-pane. Startovní číslo 33 Milan Eliáš. A ten nejrychlejší je takhle, jezdící Yamaha 4-pane. CRS Těšice Racing, startovní číslo 1, Honza Jílek. Honza Jílek, Milan Eliáš, Jirka Rejtár. No, jdeme na kategorii 35 až 40 let. Na třetí místě startovní číslo 741. AKD Zvolkov z Mladé Boleslavy. Jede studují 4-pane a je to Pavel Picek. Na druhém místě Yamaha Čeplák Racing Team. Je z Kolína. Jede Yamaha 4-pane, startovní číslo 5. Kena Drát. Ten nejrychlejší v této kategorii je startovní číslo 3. Z Velkého Přemešova KTM 4-pane. Tomáš Jakl. Tomáš Jakl, Kena Král a Pavel Picek. Je nejvyšší kategorii 35 až 45 let. Takže kategorie 44 až 54 let. Startovní číslo 28, Akantý Praha. Kala se ti 4-pane, Míra Hlava. Na druhém místě. Zmrzek je jízdící Yamaha 4-pane. FT22 Racing Team Franta Pa. No a ten nejrychlejší, ten to špatně parkuje. 178. Je zící KTM 4-pane, limitovaná série Nancy. Je ze 6 lete, je VKMK,
Takže jdeme na druhé místo. Za to musí sorbat Karel Kropa, Kukuky, Miro, Zatáhovačice, Kukuky Nebaré. A ten nejrychlejší v kategorii 50 až 100 let je startovní číslo 80. Koto, Kroumníci nad Labem, Milan Krumlov! Kategorii licence na třetí ústě, tak jak ho tady, Vojtěch Kaneček, Kosmos Inkalazem, ještě vypadá. Na druhém místě, startovníčko 150, promotor racing tým, Dežamberka, jeli se tu tyštěný pane Štěrták, Dominik Procházka. No a ten nejrychlejší, už několik sezon, je v Kostelce na těch bytlisty, jelele si, jede hodnu čtyři pane, tato číslo 2, 5, 5. Lukáš Mohou! Ještě tady mám hrozně, ale hrozně důležitou záležitost. A to je ta, že bych chtěl poděkovat celému mýmu realizačnímu týmu, který se mnou líží všechny závody, všechno funguje. Takže moc krát dík lidem, kterým se mnou pozárají celé ten motocross. Děkuju!